No znovu, to je děláš. Dělej. Ještě, vole. Ještě. Dělej, já tě zaberu a teď. Dělej. Ještě něco a je lepší. Dělej, nebo ti šlému. Ty pičo, malý písky. Dělej páva, vole, dělej. Dělej, Dělej páva, dělej páva. Dělej páva, ty Ten páv, pičo. Máš už další video, vole. Ček, malo. Silas. Také kuň. To je hřeboň. Ukaž to ještě.